Miloš Macourek o Kateřince a tlustém červeném světě. Byla jedna holčička, jmenovala se Kateřinka a ta dostala k Vánocům krásný červený svetr. Ale nechtěla ho nosit, ani když byl ten největší mráz. Proč pak si nevezmeš ten červený svetr, Kateřinko? Ptala se maminka a Kateřinka řekla. Nechci ho, protože kouše. To snad není možné, řekla maminka. A šla a otevřela skříň. Ale svetr udělala vrav a pousl maminku do prstu. Ale podívejme se, ten svetr kouše jako pejsek. Až nebude mráz, dáme ho na dvůr hlídat. A tobě upletu nový svetr, z něčeho, co máš ráda. Tak mi uplet svetr ze špaget. Ty já mám nejraději, řekla Kateřinka. A maminka řekla, proč ne? A upletla Kateřince nový svetr z teplých špaget. Kateřinka šla bruslit. Každý se divil, jaký to má zvláštní svetr. Kde kdo chtěl ochutnat, ale Kateřinka řekla. To tak, abyste mi snědli rukáv. Už takhle je v něm zima. A opravdu, špagety brzy vystydlo. Kateřinka dostala rýmu, doma si vypila horký čaj, dala svetr do skříně a šla spát. Ale představte si, ráno svetr nikde nemohla najít. Ve skříni byl jen ten červený a Kateřinka na ní spustila. Kde je můj nový svetr? Přiznej se, co jsi s ním udělal? A běžela do kuchyně a volala. Maminko, ten ošklivý hlídací svetr mi snědl můj nový svetr ze špaget. A maminka řekla, to je ale tvoje chyba, Kateřinko. Neměla si ho dávat do skříně, když si věděla o červeném svetru, co je zač. A šla ke skříni a řekla, to se dělá, co? A červený svetr se začervenal a řekl, promiňte, ale měl jsem už takový hlad, že mi přišly vhod i studené špagety. Ale mohu vás potěšit sdělením, že když se najím, nekoušu. Račte mě pohladit a uvidíte. Jenom jestli nelžeš. A zkusila ho pohladit. Ale červený svetr opravdu nekousal. Byl měkonký a hůňatý. A Kateřinka si ji oblékla a bylo jí krásně. A tak každý den u snídaně krmila Kateřinka červený svetr drobky z rohlíků. A červený svetr byl tlustší a tlustší. A čím byl tlustší, tím víc hřál. A Kateřinka mohla bruslit od rána do večera.